Pěvecký sbor základní školy Salvátor doprovodil svým vystoupením příchod zástupců římskokatolické církve na slavnostní ceremoniál žehnání historických památek ve Valašském Meziříčí na Mostní ulici. Obřad, vedený generálním vikářem olomoucké diecéze monsignorem Josefem Nuzíkem, sledovali i přes značnou nepřízeň počasí desítky lidí. Požehnán byl kříž z roku 1776, který byl v roce 1948 stržen. V roce 2015 byl původní podstavec opět vztyčen a letos v červnu byla na něj umístěna kopie původního kříže. Postupně Josef Nuzík požehnal také obraz Panny Marie Zašovské a sochy svatého Ignáce a svatého Libora. Všechny čtyři tyto objekty, ať už jejich restaurování, stěhování, obnova, byly plně ve finanční režii města a stály něco přes 500 000 korun. Je to vracení jakéhosi historického rázu tomuto prostoru, je to obnova, řekněme, vzhledu těchto prostor, tak jak byly před více jak 300 lety. Požehnání tolika památek, jak je dnes ve Valašském Meziříčí, je ojedinělé a patří za to poděkování městu, ale i farnosti, obyvatelům, že o to stáli a že určitě to vychází také z jejich vztahu k těmto místům a k těmto sochám. Je to příležitost k tomu, abychom vnímali třeba symboly, které máme denně na očích, kolem kterých přecházíme a unikají nám někdy. A to žehnání nám je znovu oživí, ať už svatý kříž nebo sochy svědců, obraz Panny Marie nám ukazují pevné body. A tak bych přál i obyvatelům města Valašské Meziříčí i všem věřícím, kteří v tomto městě jsou, aby tyto pevné body v těchto symbolech, které jsme dnes znovu požehnali, vnímali. Valašské Meziříčí v letošním roce oslaví 720 let od první písemné zmínky. Je to město s bohatou historií a s velmi silnou kulturou. V našem zájmu je navracet historické objekty do centra města. Na závěr ceremoniálu se uskutečnila mše na farním kostele Nanebevzetí Panny Marie.